ještě jeden, paní. To bude jedináček, paní, tohle. Jo, to je krásný. A teď si to vezmeme znovu. Promiň. Já otevřu, maminko. Ahoj, Kájo. Ahoj. To je fajn, že jsi přišel, pojď tam. Nemůžu, Alino. Přišel jsem ti jenom říct, čeká na mě Saša. Má zrovna volno, tak už to stěhujem. Ale Karle, večer máme jít na koncert. Ale to platí, Alino, to se nic nemění. Do večera to stihneme. Víš co, sejdeme se rovnou tam. Dobře. Omluv mě u vašich. Ahoj. Ahoj. Dobrý den. Dobrý den. Pízaš? Ne, proč? Už nám to začíná. Těch 20 let jsme nečekali nadarmo. Já tak, a tlač trošku, já to... Hody jdu. Za mnou tam. Já, a teď pomalu, pomalu. Já se trefuju. Ještě pomalu. No, zalez tam. Ne, tlač, nemůžu. Dovolíte, pánové? Jděte výtahem. Jděte výtahem. Tak nejezdí. A už ho spravili. Spravili, ale už zase nejezdí. Klidně počkám, my jsme si tohle taky zažili. Evičko. No tak co je, prosím tě, přehoď to přes to zábradlí, víc, já to tady neudržím sám. Mami, máš Eskimo? Tu máš. Dojdi si pro ně. Dávi na sebe pozor. Ty tady bydíš? A ty? Já taky, šťastně. Kdo by to řekl? Že budeme jednou sousedi. Tak sakra, zaber chlapeli to na mě! Leží všechno! Ahoj. Počkej. Ahoj. Dobrý. Nadějáčku. Kde máš moje klíče? Co? Tohle? Tady už někdo bydlí. Tady bydlím já, to je můj byt. Klíče jsou v pořádku, ale ty bydlíš tady. Nad tou ženskou. Vy máte náhodou lavičník. Co to má být? Takže nemáte. To se nedivím, že ten výtah nejezdí, když v něm bydlí dědek. Tak na tohle jsme čekali 20 let. Jak je ti po těle? Tenhle byt mě byl čert dlužen. To mě přeskočilo. Na svobodárně jsme spali po třech. To byla právě ta výhoda. Kvůli Olině, rozumíš? To nerozumím. Na svobodárnu se ke mně nastěhovat nemohla, ale sem může. A tak se si rozejdi. Po těch letech to dost dobře nejde. No se vožeň. To se mi taky nechce. Podívej se. To všechno je od ní. Samá klasika. Kamaráde, já to přímo nesnáším. Brám se už znám skoro nazpaměť. To nemůžeš pochopit. Já to taky nechápu. Prosím tě, proč jsi s ní vůbec něco začínal? Já nevím. No, na svobodárně mi vařila. Dělalo mi to dobře na žaludek. No, když to jed. Mám taky vařila.
Nám to taky dělalo dobře na žaludy. Já si na ní vlastně nemůžu stěžovat. Jenomže. Jenomže? Nevím. Po 20 letech jsme dostali nový byty. Ty už si nevzpomínáš, jak jsme se na to těšili? Tobě se to mluví. Ty máš jednu holku tamhle v Humpolci, druhou až v Karlových Varech. No a zůstanou, kde jsou. Teď si najdeme děvčátka z Prahy. Máte tady docela slušnou akustiku. To je ta ženská, co jsme ji potkali dole na schodech. Budeš to mít v baráku. Ty. A co já? Hele, teď mě napadá, co kdybychom vyrazili do ulice ještě dnes večer? Na dnešní večer už mám o zábavu postaráno. Dům umělců. Maminka je doma? Ahoj. Jaruško, běž. Běž si malovat. Mohla bys mě půjčit pánev? Samozřejmě. Co stojíš, pojď dál. Stačila by ti tahle? Máš to tady moc hezký. Nezdržuju. Ne. Nechceš se posadit? Abych nenašlapal. Můžeš mi půjčit ještě talíř? Prosím. A lžíci. A co ještě? Děkuju. Dobrý. Teda, jestli ti to nevadí. Ale ne, kde pak. Evičko. Prosím tě, neříkej mi tak. A co ty? Těšíš se na Ježíška? Moc. Zítra přijde táta a přiveze mi kolo, viď? Nebudu zdržovat. Ahoj. Počkej. Zapomněl jsi to tady. Dík.
překvapení, Jaruško. Pojď, už musíš do vany. Ježíšek není. Říkal to Pepa Řehá. Tak jdeme, jdeme, pojď. Pramínek vlasů jí ustřihnu podají. Komu no přece té, kterou mám rád. Soudruh Horák, ať se dostaví na vrátnici, má tam důležitou návštěvu. Horák, Horák, Horák. Tady jsou ty korektury, Karlo. Ale jestli nemáš čas, tak to samozřejmě počká. Olino, moc je mi to líto, že jsem to včera nestihl. Chtěl jsem ti volat, ale v nás pořád ještě nefungují budky. Já myslela, že tě zase zlobil žaludek. No to taky trochu. To je pro tebe. Co to je? Uherská rapsodie. Jsi moc hodná. Kájo, já vím, že to mezi námi není tak, jak by to mělo být. Olino, mě vážně bolel ten žaludek. To máš z těch věčných salámů. Kájo, ty když máš vlastní byt, tak by sis měl pořídit ledničku. Já bych ti občas uvařila, víš? No dobře, já si ji koupím. A nechceš, abych dneska večer přišla a něco ti udělala? No fajn. Dneska? No, tak já to ještě nemám všecko v kupě. Počkej, dneska to nejde, dneska máme tu domovní schůzi. Teda... Ne, že by to vadilo. Soudruh Horák, ať se dostaví na vrátnici, má tam důležitou návštěvu. Soudruh Horák, soudruh domluvíme Horák, to potom. Na vrátnici. Haló? Prosím vás, Karel tam není? Ne, není tady. Kdo volá, prosím? Ahoj. Ahoj, nazdar. Alimenty si přece musela dostat minulý týden. Jsou Vánoce. Míťa ode mě dostane látku na oblek. No. Jenže hned po štědrým dnu jede nahoru. Potřebuji si koupit spoustu věcí do bytu. Stačí. Ty ses vždycky zařizoval jenom pro sebe, viď? Ani to etážový topení si nedokázal udělat. Vůbec tě nikdy nezajímalo, jestli se Míťa dostane na gymnázium. Viděl jsi vůbec někdy jeho třídní? Hlavně, že jste každý večer seděli s tím svým Sašou, jestli to vlastně vůbec byla pravda. Co s tím má co dělat Saša? Má. Teď se možná Míťa dostane na medicínu. Víš, kolik to bude stát? 6 let? Na to se připrav. Míťa chce jít na medicínu? Ty ani nevíš, co chce dělat tvůj syn. Víc ti dát nemůžu, protože víc nemám. Kam ty peníze dáváš, Karle? Vždyť jsi sám. Vám? Teda já nic neříkám, ale... Teď, když máte už to etážové topení... Nakonec jste s Mirkem 3 roky, ať se stará zase on. Mirka, nech na pokoji. To etážový topení měl za 4 roku. A o tvého syna se stará líp než ty. Ještě něco, Zdeno? Jo. Aby ses nedivil, jestli Míťa za tebou přestane chodit vůbec. Tady je to pro vás. Pro vás. No? To jsem já. Kde se prosím tě plákáš?
scháním tě už od rána. Tak dneska už to konečně rozjedeme. Znáš to u osmité? Ale dneska večer, Sašo, já nevím, jestli budu mít čas. Žádný, ale prostě jdeme na to a hotovo. V 7 se pro tebe zastavím. Takže šťastný a veselý. Soudruh Karel Horák, tak se dostaví na vrátnici, má tam důležitou návštěvu. Opakuji, soudruh Karel Horák. Tady chceš dělat? No, co asi? Telefonovat, podívej se na číslo 8. Ano, rádi. Však je to jednoduchý. Tu černou si zamlouvám já. No, co je? Vstávej, všechno jsem domluvil, ale tancovat za tebe nebudu. A usmívej se, proboha. Třeba jsem asi 20 let. Nepovídejte tak hrozný, to zase není. Taky se můžeme jít napít. Pane Vrchní. Nepřijdu. Nevíte, kde je tady telefon? Musím stát nic. U baru. Děkuju. Tady Karel. Chtěl bych Zdenu. Je Karel! Karel, Karel přišel. Karlíku. Karel, Zdeno, já si to rozmyslel. Pošlu ti ještě pěstu. Prostě telegraficky, ale Míťa ať za mnou někdy zajde. Novou adresu znáš, tak... Dík. Pán si bude přát? Koňak. Martel? Hm? Ano, prosím. Tak, prosím. Vy jste u nás zřejmě poprvé, že? Poprvé. Prosím. Jestli mohu doporučit, tak stůl číslo 12, když si nemůžete vybrat. Přišel jste se přece pobavit. A u nás se špatná nálada odkládá všetně. A jestli máte nějaké... diskrétní přání, mohou samozřejmě diskrétně říct. Jsi cvok? Dobrý den. Je dobrý večer. To tady chceš takhle prosedět celý večer? Při takovýmhle tempu uskutečníme svý sny mládí. Za 10 let to už budeme jednou nohou v důchodu. Takže to bude jeden koněk. Nikoli. Dva koněk. Ano, prosím. Dvakrát martel. Co je to s tebou, člověče? Stěhovali tu postel, víš? Na té chodbě, tak to byla Evička. Má první láska. Sášo, ty nevíš, co já s ní všecko prožil. Ale vím. Nic nevíš. Vždyť jsi mě o tom vyprávěl, člověče. Jak jsi za ní lezl, bořím se do pokoje. Jak začala křičet hrůzou. No, tak to je ona, to je ona. Hrůzou.
Asi, že mě hned nepoznala, nebo... Její táta to uslyšel a dal ti zabrát. Chtěl na balkón. Strčil nohu zrovna do dveří, když já je přirazil. Ty jsi pak skočil z balkónu a sáhnul z kramly. A teď jsme v jednom baráku. Vždyť je to pitomost. Co pak to nechápeš, Karle? Podívej se, to mládí kolem. Na všechno, co bylo, zapomeň. Na tohle se nedá zapomenout. Budeš muset, nic jiného tě nezbývá. Život je krátký, ať užijeme trochu legraci. Když se ti nelíbí osmičky, tak to zkusíme s desítkama. Pojď. Můžem si s kamarádem přisednout? Jde. O, Saša. Budapešť. Ne, Sege. Jo. Grupa, fuč. Blanici, Čardáš. Přišel jste se přece pobavit, že? U nás se špatná nálada odkládá všechny. Martel, prosím. Ano, je to spíš víc privát, ale my z toho nightclub uděláme, pojďte dál, ničeho se nebojte, tak, a už jsme tady. No. No, to je nábytek po babičce, ale velice solidní. Napijeme se. Tak, prosím. A zatančíme si, najdi něco v tom rádiu, nějakou muziku slušnou. Prosím. Tak. Tak. Servus. A tobě taky něco chtít, prosím tě, běž o to. Ahoj. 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 Přitom asi opravdu moc nezatancujeme. Počkej. Přinesu magneťák. Tady ty máš jenom samý vážný kousky. A co? Já vemu tu. Uherskou rapsodii. Přinese magnetofon. Aha, Magno. Fajn, prima. Tesla, no. Tak, na zdraví, děvčata. Ahoj. Pozor. A vůbec se nezměnila. Mě spát si opět, běž. Dej pryč. Prosím tě. Nevičko. Dneska už mě nikdo nevyrazíš. Dneska ne. Klidně mi vraž ještě jednu. Karle.
Za všechno stejně musíš jenom ty! Jestli tady někdo chce dělat mejdany, tak tady bude ticho! Víš, čím vším jalo bejt? Mejdany si dělejte někde jinde, ale ne tady. Já vstávám v pět. Ležcem! Morino, ahoj. Ahoj. Volal jsem ti včera, pořád. A pořád jste měli obsazeno. Ta domovní schůze ti dala pořádně do těla, viď? Zřejmě si schůzoval až do rána. Ne, do rána teda ne, ale zabrat mi dala, to je fakt. Tak podívej se, Karle. Jestli mezi námi dvěma něco bylo, tak teď to právě skončilo. Olino, co se vlastně stalo? Nic. Jenom to, že žádná domovní schůze nebyla. No, jak to, že nebyla? Jela jsem za tebou a ty jsi vůbec nebyl doma. Prosím tebe, Karle, nemysli si, že na tebe žárlím, ale já nechápu, proč mě musíš pořád takhle lhát. Byl jsem se Sašou. Zapít ten zatracený kvartír. Já vím, že mi nevěříš, ale je to tak. Předposledně si na koncertě málem usnul. A posledně si pro jistotu nepřišel vůbec. Zítra přijdu. Zítra určitě přijdu. Oni. Kde budeš na Štědrý večer? Nechceš přijít k nám? Aspoň by ses pořádně jednou najedl. Pardon. Ahoj, Míťa. Víš, jako mi to dalo práci, než jsem tě tady našel? Myslel jsem, že už tě letos neuvidím. Tak se pochlup, jaký to tu máš. No. Prosím. No dobrý, ne? Zkoušel jsem pověsit lustr, nějak to nevyšlo. To vidím. Dáš si kafe? Tato. Jsem v krizi. Kolik? To víš, Vánoce. 500. Ale ne pro mě. Pro mámu na dárek. Chce záclony. Záclony za 500? Hm? To jsou snad zlatý, ne? Táto, ty jsi nikdy žádný záclony neměl, tak to nemůžeš objektivně posoudit. Jarka říkala, že takový záclony Jaká stojí Jarka? Žádná. Prostě říkala, že ty záclony tolik stojí. Víc ti dát nemůžu. Kup levnější. Ale kvůli prachům jsem nepřišel. O těch jsi začal ty. Rošťáku. Tak proč jsi přišel? Teď ti říkám, že jsem v krizi. Potřebuju, aby jsi zašel do školy.
Já promluvil střídní. Jsou Vánoce, bude na mě kolo. Znáš to? Nechtěl bys mluvit jasněji? 13 neumluvených hodin. Střídní mě dá dvojku z mravu. Máma mě cpe na medicínu. Máma tě cpe. A co ty? Já nevím. No tak ať si to vyřídí maminka. Já tě na žádnou medicínu necpu. Aby ti to vysvětlil. Oni mě tě taky kvůli těm neumluveným hodinám vyhodit ze svazarmu. No a vím, je to pitomost, ale myslel jsem, že by mě třeba bavilo lítání. Mámě to neříkej, ta by umřela strachy. Už jsi někdy seděl v letadle? Jenom ve Větroni. To je věc, co? Ten kryt tam nahoře. Což to houbá. Ale buď klidnej, do té školy zajdu. Tak zítra, jo? Půl čtvrtý, jmenuje se Charvátová. Ahoj, držím ti palce. Míťo, to kafe? Já nechci. Míťo, počkej. To máš pod stromeček. Co to je? Uvidíš. Co kdybychom si zašli někam na večeři? Já to... Ona mě dole čeká taxík. Tak se měj. A ahoj. Ahoj. Ty? Teď se na kole nejezdí, ale máš ho hezký. To kolo mi poslal tatínek. Poslal? Já myslel, že už přijel. No měl přijet, ale máma říká, že zase musel odjet. Karle, ptáš se na věci, do kterých ti nic není. Pojď, Jaruško, jdeme domů. Už to chvilku. Neodmluvej. Ve 20 hodin domovní schůze v kočárkárně. Výtah už zase nejezdí. S tím se něco musí dělat. Jistě. A s těma mejdanama v domě taky. Jo. S těma určitě. Ne. Já zrovna... Nesmíš tak zprudka. Evičko, odpusť mi ten včerejšek. Nechceš, abych tě tady zametla? Ne. Nemám smeták. Co jsi to vyváděl? Ale... Zkoušel jsem spravit lustr. Nějak to nevyšlo. Pojď dál.
Karle, nechceš se mě na něco zeptat? Jsou věci, do kterých mi nic není. Stejně by ses to jednou dozvěděl. Můj bývalý muž žije na Moravě. Jaruška má dvě nevlastní sestřičky. Já ti to říkám jenom proto, aby ses už Jarušky, prosím tě, nevyptával. Ještě o tom neví. Já... Karbanátek. No, vidíš to? Všecko zkazím. No i tu pánev jsem ti zničil. Pánev se vyčistí, dovolíš, máš drátěnko. Pochop konečně, že nemám vůbec nic. Pamatuješ na Marseille? A prášek na nádobí? Ta hospoda tam pořád ještě stojí. Co kdybychom si tam spolu teď vyšli a ten jejich guláš? Ale ne, to nejde. Proč ne? No, protože musím sehnat někoho, kdo mi nastřelí do panelu sklby, víš? No, to já asi nejsem, co? Co bych řekla mámě? A pak Jaruška má vánoční besídku. Ty poslyš, víš, že ona chodí do stejné školy jako my. V zahrádkách. Neříkej, že bys jsi nenašla čas. Když bys chtěla. Já se ho najít nemůžu. Vlastně ani nechci. Promiň, Jaruška, je doma sama, musím jít. Vždyť je jí 8. Mně je 38 a pro moji mámu jsem pořád ta malá holka, na kterou se musí dávat pozor. Jevičko? Tak proč jsi vlastně přišla? Omluvit se za tu facku. Rád jsem tady na tebe čekal až do tmy. Táta mi napařil domácí vězení. Já myslel, že jsi mě zradila. Víš, jak jsem byla šťastná, když jsem tě viděla, jak jsi tenkrát les po tý Římse. Tak proč jsi tak křičela? Bála jsem se, abys nespat. Co tátova noha? Už je v pořádku. Čekala jsem, že přijdeš ráno. Čekala jsem vlastně pořád. A nakonec všechno dopadlo úplně jinak, viď? Říkal jsem si tenkrát, že jestli mě vymou na vysokou, tak přijdu a požádám o tvou ruku. Ty jsi na tu vysokou nedostal. Dostal. Až za rok. Jenomže... To už jsem chodil se Zdenou. Byl jsem trdlo. Zdena pak přišla do jiného stavu. Já školy nechal. Vzal si ji. Čestně, seriózně. A šel jsem na vojnu. Tudy? Tam jsem se chtěl dostat k lítání. Jenže... taky. Karle! Snad ještě Palenková. Karle! Lidi, je to možný? To snad není možný, lidi. Ahoj.
Ahoj, Jirko. Kája Horák, Eva Vymazalová. Vymazalová už dáte. No co myslíš? Já už taky nejsem Hinková, už 20 let. Co, vy jste se vážně vzali? No to se přece čekalo, on nemohl counout. No spíše vy dva jste spolu, to je překvapení. No to je. Vy jste spolu ve třídě přece, ne to? Nebo jo? Že oni byli tajnou stráži. Ve škole ne, to my až potom. Co děti? No my máme kluka, zrovna je na vojně, v Prešově. No, a vy? My máme dvě. Kluka a holku. Tak to jsme vlastně jediný ze třídy, co se vzali. To se musí oslavit, jdeme k nám. No. Nedeblázni, Jirka chytá ryby. Ale prosím tě, už 20 let se snažím chytit štědrovečerní štíku, jenže na Vánoce už neberou. Ale my s Karlem nemůžeme. A proč ne, můžeme? Jaruška má přece vánoční besídku. No, domluvila si, že počká u řeháku. Musíme zařídit ještě tolik věcí. Ale Evi, prosím tě, po tolika letech musí všechno aspoň chvilku počkat, ne? To je krásno. Nádherný. Ten obrázek od tebe pamatuješ? Ten pořád ještě mám. Ale děti. Vždycky jsem si myslel, že z tebe bude malíř. Pokoju, co? Ne, vážně. Proč si toho nechal? Teď on toho nenechal. Podívej se kolem sebe. Pomalu nemáme kde bydlet. Na školu si to neskoušel? Ale člověku se asi v životě nemůže podařit všecko. A možná, že je to dobře. Asi by ze mě byl mizernej malíř, takhle jsem aspoň obstojnej mašinfíra. A máme aspoň slevu na dráhu. Takže můžeme každý týden jezdit za klukem do Prešova. V pátek půlnoci vyjedeme a v sobotu... Poledne jsme tam jako na koni. A večer ho někdy vidíme u brány. Jo, pamatuješ se na Oldu Němce? Hmm? Ten umřel, člověče. Měl něco z krvi. To jsme nevěděli. No a Vojnarka. To je v Itálii. Prosím. To jste taky nevěděli. Hmm. No a co vy? Jak si vlastně žijete vy dva? My teď bydlíme na sídlišti. Musíte někdy přijít. Rádi. Nenapijeme se. Tak. Na co? Na naše děti. Aby měli v životě štěstí. Aspoň takový, jako jsme měli my. Žijou si hezky, viď? Karle, prosím tě, co jsi z toho vymyslel o nás a o těch dětech? Proč? Nic jsem si nevymyslel. Máme přece dvě děti. Já kluka, ty holku. Myslíš, že nevím, jak jsem si zbabral život? Ale ještě nejsem na konci. Ještě třeba by šlo všecko napravit. Jak? Je nám o 20 let víc. Evičko. Já vím, že jsem to zavinil všecko sám. Evičko.
Celý život mi chybělo něco... něco podstatného. Teda já... nevím... já ani nevěděl, že mi něco chybí. Až teď. Když jsem se nastěhoval do našeho baráku. Víš, že jsem při stěhování našel tu naši písničku. Pravý na klasu. Já jsem zase po 100 letech šťastná. Měl jsem tenkrát přijít. Nebát se tak tvýho táty. Ježiši Kriste. Co je? Jaruška, v 7 jsem tam. Evičko! Já jsem Pepa. My si hrajeme na lidojedi. Nezněli jste Jarušku? Ne. Jarušku? Dobrý večer. Jaruška říkala, že na vás počká před školou, že jste se tak domluvili. Ano. Naschledy. Naschledanou. Naschledanou. Jenom klid. Určitě jela domů. Autobusem. Do školy taky musí autobusem. Ano, ale s babičkou. Já husa hloupá, hraju s tebou, jak jsem šťastná. Jak má pitomá holka. To přece nebyla hra, Evičko. Prosím tě, nemluv na mě. Evičko, já tě miluju. A jsem schopný uživit nás všechny. Už na vás čekáme. Na mě proč? Jedná se o ten pořadník na prádelnu. Vykoupat a ohřej večeří. Víš, kolik je hodin? Prosím tě, nezlob se, já ti to všechno vysvětlím. No, to budeš muset. Maminka by tě nechala umřít hlady, víte, Jaruško. A taky jsme se dohodli, že ten výtah se musí opravit pořádně. Takhle to už dál nejde. A ten pořadník na prádelnu. To už jsem tady napsala. A taky ty služby na odklízení sněhu. Pořádně si to prostudujte. Já? Proč? Proč já? No, byl jste jednomyslně zvolen domovním důvěrníkem. Budete v domě zajišťovat klid a pořádek. Hlavně v nočních hodinách. No, bojím se, že nebudu mít dost času. No, jste sám, tady všichni mají rodiny. No, dobře, ale právě proto na všechno nestačí. Ale stačíte. Budete mít zástupce. Když to vzal. Doufám, pane Horák, že na vás dva bude spolehnutí. Babi, padá sníh. No ovšem, pan Horák. Dobrý večer. Nechci se vychloubat, ale to, že vás zvolili, je trochu moje zásluha. Ano. Víte, ten kráva tuhle v noci. Mně to nevadí, ale lidi tady mají děti. Pojď, Jaruško, musíš skrýtat. Zkrátka, dobře, příště by to mohlo dopadnout hůř. Tady už chtěl někdo něco psát do zaměstnání. Tak rozumíme si, pane Horáku. To máme ještě ze starého bytu, my jsme měli domovnictví. Bereme to, šéfe? Nezačínej si s ním znovu. Nezačneš, že?
tobě není dobře, viď? Já nevím. Jak se mi to tady sevřelo. Večeřil jsi vůbec? Ne, viď. Kájo, měl bys jít už konečně k doktorovi. To máš z těch věčných salámů. Štědrý večer teprve poznáš, co je to domácí kuchyně. Tatínek už se moc těší. Já taky, Olinko. A víš, co udělám? Ne. Požádám o tvou ruku. Myslíš vážně? Já už jsem myslel, že se neuvidíme dalších 20 let. Já jsem si zapomněl vzít tvoji adresu, člověče. Zveme vás na Silvestr. Kluk bude mít opušťák, musíte ho poznat. To je od vás moc milý, Jirko. No co? Ale my budeme s dětma, víš? No tak je vemete sebou. Počkej chvíli. Podívej, dneska se mi to konečně povedlo. Pěkná, co? Tu máš. No, vem si. A všecko nejlepší. Tak dík. A s tím Silvestrem počítáš, jo? No jasně. No proto. Fajn. Přijdem. Ahoj. Ahoj. Pro nás. Od Jirky. Ale Karle, to přece nemá smysl. Tak si ji udělejte s Jaruškou. A veselý Vánoce. Budeme strojit stromeček, budeš taky strojit. Nebudu. Jsem rád, že vám dobrá hudba není lhostejná. To ne. Škoda, že nehrajete na nějaký nástroj. Neměl jsem příležitost. Znáte tuhle? Stará francouzská vánoční. Já mám klasickou hudbu rád. Kdybyste začal třeba s flétnou, virtuos by z vás samozřejmě už nebyl. No ale za takových 5 let byste zvládl základy. Jestli ovšem máte dobrý sluch. No a kdybych já hrál na housle a Olinka nás doprovodila na klavír... Cyrile. Co je tohle? A. Cyrile, tak už přestaň. Hned, má drahá. Víte, ona totiž, naše Olinka, už
Klavír zvládla celkem slušně, myslím v mezích průměru. Však jsem se jí také už od 4 let věnoval. Ovšem, klavírní škola, jak se učí dnes. Cyrile, možná, že by nám pan Karel chtěl něco říct. Obávám se, že nemám dost nadání, pane profesore. Jsem. Požádat. Promiňte. Já za to nemůžu. Orino. Já tě mám rád. Zlobíš se? Vaši. To bude v pořádku, já už to s nima nějak zařídím. Tak. Ahoj. Zatahuju, na další už nečekejte, jsem dneska poslední. Posádka lodi Lidice přeje všem svým drahým a přátelům hodně štěstí. Jsme 3000 kilometrů od vás, ale s vámi. Montéři z Hradce Králové, kteří pracují ve Sverdlovsku, zdraví své blízké. Těšíme se domů. Přejeme všem krásné Vánoce a hodně. Černý den i v neděli. Není to hlavní?
Ta dělá pokroky, víš, to ještě naučím složitější věci, co? Není to sen? Je. Yeah. Na zdraví! Ty někoho čekáš? Ne. Vy ti nás akorát? Promiň, nevěděla jsem, že máš společnost. To, abych nebyl tak opuštěný. Promiň. Víš, že je to vece taky prýmá. Šup! Končíme. Odveďte, prosím tě, nemám náladu. To nic, to je dobrý. Tam tady neuteče. Tyhle jsou svolní ke všemu. My vám. Ven, vypadněte, ven. Odchod. Seget. Je, somár. Ale nic, je. To bude v pořádku, děvčata. Vraťte se ke mně. Já hned jsem u vás, hned přijdu. Hned. Jestli se ti víc líbí Ilonka, tak si to prohodíme, mě je to jedno. Pepsi je obě. Obě. Já jsem jenom zvědav, jestli ještě někdy zažiješ Vánoce s takovýma dárečkama. O Vánocích už nechci slyšet ani slovo. Jo. Kde se tu bereš? Vždycky jsem se přece na Štědrý den zastavil. Ne? Ale ne večer. Tak vidíš, tak jsem si řekl, že bych to letos mohl oslavit s tebou. Ty záclony si přece koupil mámě. Mhm. Ale ty je potřebuješ víc. Jo. V té škole jsem nebyl. Nějak mi to nevyšlo. Ale zajdu tam hned po svátcích. O školu ani tak nejde. Tátu, jsem v krizi. Takže jsem si koupil záclony. Kolik? Ale ne. Pozval jsem k nám Jarku. Jako na Štědrý večer, víš? Jarku? No. A máma nás vyhodila. Mhm. My se totiž budeme brát. Ty se chceš ženit? Hm? A co škola, co lítání? Já to prostě musím udělat. Co ty musíš? Ale ne. Ne tak, jak to myslíš ty. No. Sez dolů. Sez dolů, povídám. Sedni si. Zbláznil ses? Tak proč se chceš ženit, když nemusíš? Já to prostě udělám. Ať si myslíte, co chcete, ty i máma. Ty máš rád. Noc. Něco ti povím.
Když jsem byl starý jako ty, tak jsem prošel bych svou největší šanci v životě. Jenom proto, že jsem neměl dost kuráže. Pak to šlo všecko z kopce. Celý život. To byla totiž tenkrát má jediná opravdová láska. A co máma? Něco takového se dá prožít jenom jednou. Všecko ostatní byl omyl. Mimo tebe. Takže... Ne, že bych jásal. Že se chceš ženit. Ale byl bych moc nerad, kdyby si jednou dopadl tak jako já. Rozhodně se přísám. Evičko! Já ji mám rád pořád, Míťa. To je ten manér. No, a kdybyste neměli kam jít, myslím, s tou kouvěrkou, můžete přijít sem? Stejně ten byt vlastně prázdný. Takhle? Tady jsi přece taky doma, ne? Tak. A teď si uděláme prima štědrý večer. Víš, že mám dokonce kapra. Teda, jestli je to kapr. Koupil jsem to v polotovarech. Táto, takže ty se na mě nezlobíš. No. A co ta tvoje Jarka? Nechceš ji pozvat? A ti taky poznám. Teď? No. Kde bydlí? Čeká na mě před barákem. Ty... Hrušťáku. No počkej. No počkej, no, to nemůže. No. Já, počkej. Držím na jabku. Zvedni to!